Dámy a pánové, dobrý den. Opět se vám hlásí Martin Tománek. Chci vás přivítat u našeho dalšího podcastu. Jsem tady s portfolio manažerem Martinem Mašátem. Martine, ahoj. A rovněž s Marcelem Vanduchem, investičním analytikem. Dobrý den. Marceli, díky, že jsi dorazil. Předtím, než začneme diskutovat o některých důležitých tématech, si uvedeme krátké shrnutí vývoje na trzích. Poslední týden byl totiž velice výživný. Americké akcie v uplynulém týdnu poklesly o 5,8%. Jednalo se o nejhorší týdenní výkonnost od března roku 2020, tedy od první vlny covidu. Nešlo pouze o pokles cen amerických akcií, ten pokles byl globálnější. Pokud si vezmeme evropský široký index Stoxx 600, tak ten poklesl o 4,6%. Fed zvýšil 15. června ve středu základní úrokovou sazbu o 0,75% bodu a odhodlal se tak k největšímu zvýšení sazeb od roku 1994. Velice záhy úrokové sazby zvýšily další dvě centrální banky, konkrétně britská Bank of England a švýcarská Národní banka. A mimořádné zasedání měla v minulém týdnu Evropská centrální banka, která uvedla, že hodlá zakročit proti rostoucím nákladům na obsluhu dluhu slabších tedy ekonomik typu Itálie, čili zakročit proti rostoucím výnosům dluhopisů. V reakci na to poklesly výnosy italských dluhopisů někam ke 3,5%. A Martine, měl bych tady první zahřívací otázku. Itálii jsme si zmínili už minule, nicméně to téma je stále žhavé, zajímá spoustu lidí vzhledem k tomu tíživému dluhu, který dosahuje zhruba 150% italského HDP. A zrovna teď se v médiích objevují komentáře, že Evropská centrální banka zareagovala přehnaně. Mám tady na mysli to mimořádné zasedání. Jak se na tu situaci díváš ty? No, u ECB má mnohem složitější boj než třeba Česká národní banka. Oni vymysleli pro tu italský scénář nový slovo, jmenuje se to fragmentace. Mm-hmm. A to znamená, že některé státy v Evropě platí za své dluhy víc než jiné. A pokud nějakého státu se investoři bojí, tak v euru pro ně není problém se přesunout do jiného. Proto třeba například německé státní dluhopisy nesou kolem 1,5% a jak si říkal, italské už 3,5%. A Evropská centrální banka se bojí toho, že by se toho italského dluhu mohli investoři zaleknout ještě více a vlastně italský dluh úplně prodávat a blížili bychom se pak řeckému scénáři a Italové by pak měli problémy vůbec svůj dluh nějakým způsobem splácet. Představte si, že by platili úroky třeba 7-8%, což by bylo pro Itálii katastrofální. A italský problém je násobně větší než ten řecký a pamatujeme si, co se dělo, když krachovalo Řecko. Takže to byl ten důvod, proč se ECB z ničeho nic najednou setkala a začala vymýšlet, jak tuhle tu fragmentaci, tady ty rozdíly v těch výnosech jednotlivých států, které jsou svým způsobem fair, protože každý stát je jinak rizikovej, jak je omezit. Samozřejmě mají na to nějaké nástroje. Ve výsledku samozřejmě bude to, že bohatší státy budou dotovat tady ty problémovější, podobně jak to bylo v řecké situaci. Mm-hmm. Nicméně, jestli chápu správně, tak je to důležité pro vůbec zachování nějaké soudržnosti té eurozóny. Ano, přesně tak. Mohlo by se stát, že prostě Italové by nakonec mohli říct, že vystupují z eurozóny. Mm-hmm. A což by byl jakoby dost precedentní krok a nikdo by neví, jak by ta evropská eurozóna dopadla. Rozumím. Marceli, chceš k tomu něco doplnit? No, já jenom možná takový dovětek, že tady je krásně vidět, jak vlastně ta Evropská centrální banka tu nechce pustit jako do nějaký extrému, jo? To znamená, může se těm státům jako z toho pohledu věnovat nějak individuálně, takže nemusí nastat jenom jako byl úplně ten nejkrizovější scénáře. To možná k té Itálii, ale jinak ještě takový jako drobný postřeh třeba k zasedání Fedu. On na těch trzích je krásně vidět, že ty akcie mají jeden den v úvozovkách tendenci trošku růst, druhý den zase možná trošku klesat, ale ta nervozita se právě stupňuje třeba za zasedáním Fedu. Teďka bylo krásně vidět, že Fed možná musel mimo jiné i reagovat na to, že ta inflace byla trošku vyšší, než se očekávalo.
A to se samozřejmě promítlo i v nervozitě investorů a proto možná ty výsledky za ten uplynulý týden jsou, řekněme, v těch posledních časech rekordní z pohledu jako nějakých záporných hodnot. Teď narážíš na těch 6% mínus u amerických akcí minulý týden. Jasně, rozumím. Dobře, opustíme měnovou politiku, opustíme Evropskou centrální banku. Pojďme k dalšímu tématu, protože přímo dechberoucí vývoj sledujeme ve světě kryptoměn, respektive ve světě digitálních aktiv. Už dříve v květnu jsme sledovali, jak se ze stablecoinu Terra USD stal poněkud nestabilní stablecoin, diplomaticky řečeno. Terra měla mít vždycky hodnotu 1:1 k americkému dolaru, nicméně před pár týdny spadla prakticky na nulu. Připomenu, že Terra USD byla pro investory atraktivní tím, že nabízela v rámci takzvaného stakingu vysoké výnosy, které šplhaly až k 20% ročně. No a ono se nejedná v poslední době zdaleka pouze o Terru. Minulý týden zastavila výběry platforma Celsius Network, která uvedla, že má nebo disponuje depozity v objemu zhruba 12 miliard dolarů. A na sociálních sítích se objevuje hodně komentářů v posledních dnech, komentářů zoufalých investorů nebo chcete-li spekulantů. A mě tady teda zaujal jeden komentář jednoho investora, který píše, že veškeré krypto má právě na platformě Celsius, že zřejmě přišel o veškeré úspory a jeho manželka ho za to kritizuje za jaksi dětinské chování a dokonce si stáhla seznamovací aplikaci. Pánové, jenom poprosím o váš komentář, jak se na tento vývoj v poslední době díváte? Tak já se na to koukám veskrze pozitivně, protože dlouhodobě tvrdíme, že kryptoměny není nástroj na dlouhodobé investování. Je to prostě, já bych to přirovnal něco jako ke kasínu. Pokud máte opravdu peníze, s kterýma si chcete hrát, že vám jeden den vyletí o 40%, další den ztratíte 50%, tak s kryptoměnama nemám problém. Svým způsobem mě překvapuje i to, že podle průzkumu 13% lidí v České republice už zainvestovalo do kryptoměn a u lidí do 25 let je to 1/3. A tyhle lidi, pokud zainvestovali v posledních 2 letech, mají všichni ztrátu. Ta ztráta může být klidně i polovina peněz, co tam vložili. Jenom od začátku roku Bitcoin klesl o 55%. To jsou věci, které prostě v normálním investování jako člověk nezažije a nedokážu si představit, že bych v podobných taškařicích měl penzijní úspory. Zkrátka ta volatilita je enormní a rizika spojená. I vlastně ve způsobu nahlížení na ty kryptoměny, já jsem fundamentální investor a já tam nevidím žádný fundamentální podklad, proč by ta která měna coin měla mít nějakou hodnotu, než jenom, že to je nějaký příběh, který se někdo snaží prodat a najít většího hlupáka, který to koupí za větší cenu. To je hezky řečeno, trefně. Marcelin, nějaký komentář? Já bych možná v podstatě doplnil Martina. Z mého pohledu kryptoměny jsou jakoby pouze spekulativní investiční nástroj. Já možná, který se vlastně děje, to obchodování s kryptoměnami se děje na neregulovaném trhu. Možná by se trošku vrátil v čase, vrátil by se někdy do 20. let. Trošku to ve mně lehce to ve mně evokuje dobu, kdy v Americe se strašně rozvíjel jako obchod na akciových trzích, kde se hodně obchodovalo na akciových trzích a podobně. Jeden z takových negativních faktorů, který se tam děl, bylo, že tenkrát ten trh byl opravdu minimálně regulovaný. A jeden z faktorů, který opravdu se tam hodně promítal, že spousta těch silnějších investorů se domluvilo, že třeba vytlačí cenu jedné akcie hodně nahoru. Postupně se přidávaly i ty drobnější investoři a v určité fázi prostě ty silnější investoři ty akce vyprodali prostě a realizovali zisky na těch drobnějších investorech. To si myslím, že něco podobného možná se dneska děje na těch kryptoměnách dost často. Možná ne vždy, ale dost často ten průběh tam takhle vidíme, že prostě nějaká kryptoměna vyletí vyloženě nahoru a pak během velmi krátké doby úplně třeba ztratí svoji hodnotu nebo ta hodnota je potom minimální. A ještě možná bych, Martine, navázal taky na tu Terru, na nějaké slibované výnosy 20%. No možná nemusíme chodit tak daleko. I tady v České republice máme spoustu produktů, které na tom trhu už nějakou dobu fungují. Tady mě napadá zrovna jedna nejmenovaná společnost,
která už nějaký rok na trhu působí, nabízí klientům produkt, kde mají garantováno výnos 20% ročně, ale ve skutečnosti s klienty dělá smlouvu o zápůjce, to znamená, ty klienti půjčují, ale ne peníze, ale ty prostředky, ty peníze jsou vyměněné za nějakou úplně neznámou kryptominu, která se prostě na tom trhu ani neobchoduje. A ten výnos tomu klientovi za nějakou dobu je zase vyplácen té neznámé kryptoměně. Nerozumím úplně tomu, jak do něčeho takového může investor vůbec jít investovat, protože to riziko je prostě obrovské. A myslím si prostě už nějaké takové té základní logice, nějakém základním zamyšlení prostě by se tomuhle tomu způsobu měl každý investor vyhnout. Nicméně setkávám se skoro jako na týdenní bázi, nebo velmi často, že investoři to berou jako strašně bezpečný způsob investování. A bezpečný třeba proto, že jim řekne, že kolega v práci už takhle ten výnos rok, dva, tři, čtyři prostě dostává takhle vyplácený a ten investor má pocit, že to takhle bude fungovat vždycky. Ale tady by byl strašně opatrný a jenom, když se dneska, když to ještě dáme do souvislosti s tím, co se děje na kryptoměnových trzích, kdy víceméně všechny, nebo drtivá většina kryptoměn vyloženě letí dolů, tak pro mě je úplně nepochopitelné, že takhle investor může uvažovat a takhle může mít nějakou tendenci jako ukládat svoje prostředky. V zásadě rozhodně souhlasím. Takže jestli chápu dobře, tak ty říkáš, že výnos vysoký, řekněme těch 20% per annum, dostane ten investor v té dané obskurní kryptoměně, která velice snadno se může ukázat jako naprosto bezcennou. Jo. Vůbec tady nemusí být, nemusí tady být ta společnost a podobně. Vy půjčujete nějaké prostředky formou zápůjčky a možná ještě bych zdůraznil to, že někde úplně na základní školení se s poradci vlastně a vlastně to přenášíme na klienty, učíme o tom, že čím vyšší výnos, tím vyšší riziko. Jo? Tady to možná platí trojnásob, jako v tomhle tom případě. Jo? Absurdní způsob investování podle mě. Perfektně, děkuju. Půjdeme do finále k dalšímu tématu, rozhodně důležitému pro nás jako Evropany, protože Rusko v posledních dnech do Evropy dodává čím dál méně plynu. V minulém týdnu ruský Gazprom snížil dodávky přes plynovod Nord Stream 1 o 60%, čili teď ten plynovod funguje na nějakou kapacitu zhruba 40%. A dodám, že jedná se právě o plynovod, který je zrovna nejdůležitější a představuje hlavní trasu pro přepravu ruského zemního plynu do zemí Evropské unie. A teď konečně k mému dotazu, Martine, Marceli. Jednak čeká nás studená zima a jak se díváte v tomto kontextu na evropské akcie? Já to musím brát jako globálně a mně se prostě zdá, že tady Evropa je v jakýmsi rukojmím prostě Ruska a dodávek energie a bojím se, kdyby se něco stalo, tak ty náklady na energie, to, co my teď zažíváme, může být ještě slabý odvar toho, co se může stát na podzim a v zimě. Takže jestli bude studená zima, to nevím. Vždycky se říkalo, že se pozná studená zima podle toho, že Rusáci pálí hokejky, ale to nevím. Nicméně je pravděpodobně za energie, za vytápění se zaplatí dvojnásobek, možná trojnásobek toho, co jsme zažili minulý roky. A už jsem říkal minule, že zvykněme si, že doba levných energií pro nějakou dobu skončila. Jak to dopadá na moje portfolia? Snížil jsem váhu evropských akcí, protože opravdu se bojím, že ta Evropa, ať už nárůstem úroků, i když ECBčko je zatím udržuje někde pod nulou, ale už jsme mluvili o tom, že třeba Itálie už má úroky kolem 4%, Německo kolem 2%, takže zdražují se úroky, státy budou mít problémy, energie rostou stále obrovsky nahoru. Centrální banky se svým způsobem zařekly, že v současné době nebudou zachraňovat akciový investory ani jiný investory, ale budou se soustředit na tu inflaci, která je na druhou stranu zase tačená těma energiema. Takže neočekáváme úplně nějakou optimistickou zimu, nakupme si svetry a uvidíme, co bude dál.
To je asi velice smysluplné doporučení. Díky. Marceli? Já bych možná jenom doplnil Martina. Myslím si, že jako spoustu evropských společností může mít díky tomuhle vlivu problémy. Jo? Tomu se určitě spoustu společností nevyhne. No. Na druhou stranu, a tady bych chtěl trošku se dostat k tomu našemu způsobu investování, my neprodáváme jako akcie jednotlivých společností. Jo? My tady vsázíme na kvalitní fondové správce. Jo? To znamená, u nás ta naše činnost není ani tak o tom, že bychom se měli bát, že nějaké společnosti budou mít větší či menší problémy, ale my opravdu musíme kvalitně diverzifikovat portfolia, mít v nich i fondy, které jsou zaměřené na evropské akcie a tam opravdu spolehat na ty kvalitní správci, že se s tím prostě poradí. Jo? Že prostě minimálně třeba do portfolia budou používat ty evropské společnosti, které třeba budou mít ty problémy menší. Jo? A na výkupu těch jejich akcí se to třeba promítne méně. Jo? To znamená, neměli bychom někde sklouznout podle mě na úroveň portfolio manažera a s klientem se zaobírat tím, která společnost bude mít větší či menší problémy, to není naše úloha, ale měli bychom opravdu kvalitně diverzifikovat portfolia, mít tam evropské akcie a spoléhat na to, že vybíráme ty fondy, které si na tom trhu prostě vedou dlouhodobě efektivněji. Rozumím. Takže vlastně říkáš, pokud držíme nějaký evropský akciový fond v rámci dobře kvalitně diverzifikovaného portfolia, tak zkrátka máme tento fond držet nadále a dívat se na to s tím delším pohledem. V dlouhodobém portfoliu rozhodně a drtivá většina naší portfolí je prostě dlouhodobých. Takhle to máme. Mm-hmm. Děkuju. Pánové, díky moc za vaše cenné postřehy a komentáře. Bylo mi opět ctí a pro dnešek to bude všechno. Posluchačům děkuji za pozornost a přeji všem hezký den. Také děkuji, také přeji pěkný den všem. Naschledanou.